Že čau, nacházím se na lyžařském vleku v Křešíně u Lukavce. Délka je 250 metrů. Postavený byl roku 95 a zprovozněný roku 96. V roce 2016 tady udělali nový zasněžovací systém, protože dřív tady žádný nebyl. Kam fouká dost, tam už je vršek. A někdo schodil tady nějakou budku od tohohle. No, tamhle, nevím, co to je, sněžná, teď mi nepřijde, že by to bylo ani nějaký osvětlení. Je u Lukavce Křešín, tady má nějakou starou rolbu. To pistem bylo 200. Trolína. Tak čau.